Zdraví vás Václav Švihlík z Kozího náměstí. A já tady ukážu před národem, co doma piju, jo, prostě. Vidíte, jak jsem k vám upřímnej, protože si vás hrozně vážím za to, že mě sledujete. Tak než to sem nahážu, tak to tady vysypu. Teď se můžete podívat, co jsem pil. Takový ty plechovky, co jsou tam jenom jednou, tak to jsou většinou, že jsem něco od někoho dostal, nebo jsem si něco koupil a vyzkoušel, jo. Ale potom vidíte, tady něco převažuje, přátelé. A to je Radegast. Podívejte se, co tady je všude Radegast. No jo, no. Das ist mein nejoblíbenější bír. Musím trošku mluvit i česky, že jo, aby mě ty s těma košťatama, aby mi rozuměli taky. Co říkám vlastně. A to stačí. To je takový krátký video. Já jdu uklízet Kozí náměstí, jo. Tak zatím čusbus, trolejbus. Přátelé, já vás zdravím. Tak před chvilkou jsem ještě měl takovou dobrou náladu. Vysypal jsem ty plechovky na Kozím náměstí, ale to jsem potom uklidil, jo. Já nejsem takový čuně, že bych někde nechal bordel. Ale teďka jsem jel na Petřiny a tam byl podnik, kterýmu my jsme říkali Jitřena. Všichni, kdo jsme ho znali, tak jsme mu tak říkali, jo. Jako my jsme byli obrovská komunita lidí, protože tam otvírali už 9 hodin ráno. A mohl si tam dát pivo, nebo když někdo byl jako opravdu alkáč, tak už si tam mohl dát v 9 hodin i třeba rum, nebo nějaký jiný alkohol. A hlavně se tam celý den taky vařilo a docela si myslím, že i dobře. Jako v životě, jel jsem tam hodněkrát a v životě jsem neměl s tím jídlem žádný problém. No tak jsem si myslel, že bych si tam dal pivko na zahrádce, tam vždycky byla taková pěkná zahrádka před tím podnikem. A že bych třeba udělal i nějaký krátký video. No já vidím, že tam zahrádka není, dovnitř vidět nebylo, celý zabedněný. Jsem si říkal, to je divný, co to je za podnikatele, když prostě mají zavřeno a můžou mít zahrádku. Tam stejně hodně lidí chodilo, že jo, ven si sednout. No a ptal jsem se tam, tam jsem potkal takový dva místní lidi. Ten jeden říkal, že už je na Petřinách 61 let. A tak jsem se s ním dal do řeči, no a po chvilce jsem zjistil, že tenhle podnik už prostě ten majitel to zabalil, zavřeli to a že snad pošta, která je tam hned u toho, takže tam má nějaký sklady nebo co. Což nemám potvrzený, jo, tuhle informaci, jestli tam pošta má sklady. Já říkám, já jsem dovnitř neviděl, snažil jsem se tam nakouknout, ale mají to tam nějaký zatažený, všechno není tam vidět dovnitř. No tak jsem tam nemohl ani natáčet, jak mi bylo smutno prostě. Protože chodil jsem kousek od toho, jsem chodil na základku. Potom jsme se tam se spolužákama hodně potkávali, když jsme byli starší. No a tak nějak celý život nebyl jediný rok, abych tam párkrát nezašel. Jako neříkám, že jsem tam chodil nějak často, to neříkám. Ale prostě pořád jsem věděl, že kdykoliv budu chtít, jako tak se tam můžu zastavit. Jo? Že ta hospoda bude otevřená, jako zaspomínám trošku. Takže to byla součást mýho života. Ale to si člověk vždycky všecko nejvíc uvědomí, ty součásti života, až když už nejsou. Jo. Tak já jsem to vždycky věděl, že jako to není obyčejný nějaký podnik někde na Petřinách, ale jako z těch vzpomínek na pivu už jsem tam byl hodněkrát. Hodně spolužáků jsem tam potkával. Ty vzpomínky tam byly, jo, ale teďka prostě si to člověk uvědomuje ještě úplně jinak, no. Tak tohle je kousek, vlastně, to jsem teďka na Konečný, kousek odsud jsou tramvaje, co se otáčejí na Petřinách. A to je taky takový symbol Petřin, jo, tohle je ten kříže.
tak jsem rád, že aspoň zůstal tady ten kříž. A jdu se podívat, jestli funguje hospoda u Holečků, takže zatím čus bus.